třetí týden přípravy budou mít za sebou fotbalisté Kozlovic. Zatím odehráli jedno přípravné utkání, v němž venku porazili HFK Olomouc 2-1. Trenér David Kobylík své svěřence během zimy rozhodně nešetří. Jak vypadá příprava pod jeho vedením? Jednoduše. Práce, práce, práce. Nic jiného. Slyším ze všech strán týmy, jak ji hodnotí, jestli hrají dobře, jestli špatně. Mě zajímá, jak to odpracujeme a potom se to projeví na výsledcích. Jsem o tom přesvědčen a budu se jenom opakovat, že máme zdravý tým, takže jsem moc rád za to, jakým způsobem jsme do té přípravy vstoupili. Je náročná. Co sliboval, tak to zatím plní. Ale my jsme dostali nějaký plány přes Vánoce, takže ty podmínky, co nám trenér nebo ty požadavky, co nastavil, tak byly až ligový, co jsem s ním komunikoval, ale nějak jsme to plnili v rámci našich divizních možností a jsme připraveni, takže si myslím, že to zvládáme. Kozly absolvují 3 až 4 tréninky týdně. Nechybí ani tvrdý kondiční drill u trenéra Tomáše Tomigy. S panem Tomigou spolupracujeme už několikátý rok a on ví jak na nás a je to taková příjemná změna. On má takový ten MMA přístup k nám a tak nás to trošku zocelí a pro ty mladší kluky, co jsou tady noví, tak ty sice první dny trošku koukali, ale ono to je dobrý, takováhle změna. Moc nových tváří v kádru Kozlovic během zimy nenajdeme. Nejvýraznější posilou by měl být 19-letý odchovanec Sigmy Olomouc Patrik Michl. Ten se v létě snažil prosadit do druholigového Bčka Sigmy, nakonec však skončil v třetiligovém Uničově. Jeho progres v tom smyslu, že se naučí být lídrem, což vlastně v Sigmě nebyl. Byl řadový hráč, velmi dobrý hráč v Bčku, kde byl, nepovedlo se mu hostování v Uničově a my věříme, že právě tady na světu atmosféru, kdy se bude řadit ke klíčovým hráčům týmu, což pomůže mu v jeho vývoji a zároveň pomůže nám. Takže čekám od něho, že bude produktivní a že prokáže to, co prokazoval v přátelských utkáních za Sigmu B v obou přípravách, které absolvoval. Za Paťu jsem rád, zatím se jeví dobře, ale to bude všechno na něm. Teďka vlastně strávil, jak říkal, půl rok v Uničově, kde mu to nevyšlo tak, jak úplně chtěl. Je to jenom na něm, jak se bude chovat na hřišti. Zatím s ním jako očekávání jsou na něj docela velký a je to jenom na něm, jak se k tomu postaví. Do Brodku u Přerova zamířil z Kozlovic křídelník Lukáš Kaďorek. Druhým hráčem, který Kozlovice přes zimu opustil, je Jakub Slatinský. Za něj by klub ještě chtěl získat náhradu. Kozlovice v sobotu odehrají přátelské utkání v Řepčíně proti 18. Sigmy Olomouc. Síly pak změří ještě s Čechovicemi, Břidličnou a na závěr s Uničovem. Na vedoucí stráně chybí Kozlovicím 4 body. Jo, my chceme zase hrát nahoře, chceme se prát o to první místo. Chceme trošku napravit to, co se nám doma nedařilo na ten podzim, protože ten fotbal hrajeme pro ty lidi v těch Kozlovicích a chtěli bychom, aby zase na jaře chodili, aby nám fandili a to je vlastně to nejdůležitější, od čeho my se chceme odpíchnout. Kdybychom to vyhráli, to víš, abych si zase užil ty oslavy, to bylo skvělý, to se mně líbilo, tak bych to přál i těm novým klukům, co přišli.